Čus bus. Takže dneska si ukážeme, v čem se dají chovat strašilky a lupenitky a pakobylky. Když si pořídíte strašilku, nezvy Pepíčku, když si pořídíte strašilku nebo lupenitku, tak musíte už mít připravený pro ní bydlení. To se jedná buď o terárium, akvárium, a nebo teď nově začaly dělat síťová terária. Dřív to byly, dá se říct, že se daly použít i koše na prádlo, takový ty síťový, ale teď už dělají přímo pro ně síťový terária. Ty si ukážeme za chvilku. Tak, no, co bych vám přímo ukázal. Koupíte si buď terárko, který je nejjednodušší, ale nejdražší. Je to vlastně základ, vypadá to jako akvárium, ale má to krycí stěny ze všech stran. Nemá to vlastně otevřený vršek. Musí tam být takhle perforovaný vzduchování, třeba tady a tady. Nebo u těch malých je síťovaný, takhle když se podíváte, vidíte. Nepořizujte si terárium pro strašilky a pakobylky, který má nahoře jako skla a mezi nimi jenom otvory. Pokud tam není takovýhle perforovaný plech nebo síťovina, tak si to nekupujte. Protože ty terária, který mají prostě mezi sebou sklo, dírku, ty jsou pro hady, ještěry a takhle. Ale strašilka vám z toho okamžitě uteče. Kort malá, jo, tam prostě... U malejch se to ani v tomhletom terárku chovat nedá, protože třeba jenom tadyhle ten otvor, co je takhle u skla, to jim stačí na to, aby utekli. Pak když se vám párkrát svlíknou, tak už to jde, jo. Ale ukážeme si teďko základ. Takže tohle je terárium. To takovýhle terárium, řekněme 30x30x45, vás vyjde na plus minus 500-600 korun. Stejně velký akvárium vás vyjde, dá se říct, na polovinu. A dá se z něj udělat taky terárko. My si tadyhle pomůžeme tímhle. Řekněme, že je to velký akvárium, jo? Aby jsme to viděli, nebudu používat tyhle ty obrovský akvárka, ale koupíte si prostě veliký akvárium. Akvária bývají dlouhý, široký, ale nízký. Vidíte, i tamhle to máte. A to se dá jednoduše použít doma tak, že to akvárium, který si takhle koupíte, vlastně využijete na vejšku. Použijete ho takhle na vejšku. A aby se to dobře jako stálo a dobře tadyhle ovládalo, tak je dobrý to vzít korek, třeba korkový zátky, takový čtyři, a postavit to na to. Prostě dáte ze spoda korkový zátky a postavíte to takhle. Takže to bude vejš a i tady budete mít díru. A teď úplně ideální na chov, takhle na výšku, je použití záclony. Vezmete záclonu. Tu záclonu prostě dáte na ten vrch. Směříte si, jak je to potřeba. Ustřihnete to. A dáte na to gumičku. Klasickou gumičku, takovou tu, co máte do trenýrek. Tak ji prostě natáhnete kolem dokola, tady to utáhnete. A máte terárium. Tudy to luftuje, větra, oni vám neutečou a na výšku se dobře prostě užijou. Musíte brát velikost akvária na dvě dílky strašilky, aby se dala, nebo pakobylky, to je jedno, aby se dala svlíknout. Oni se většinou svlíkají tak, že se zavěsí na větvičku a stáhnou se z té kůže dolů. To znamená, že když budete mít strašilku, která v dospělosti má, já nevím, 5 cm, tak vám prostě akvárium, který má 15 cm, úplně stačí, protože ona se nahoře svlíkne a hotovo. Samozřejmě čím větší, tím lepší, ale stačí. Ale pokud si pořídíte nějakou gigasku, která má 20 cm, tak vám 20 cm akvárko prostě nestačí. Ona se nedokáže svlíknout a tudíž si poláme nožičky, zůstanou jí ve starém svleku, protože nedokáže se prostě stáhnout dolů, takže to terárium musí být 30, 40, 60, prostě dvě vejšky, takže má 20 cm a potřebuje minimálně 40 cm terárium. Tohle je jednodušší varianta,
Není to zase tak hezký, ale když máte to akvárko nový a dáte ho třeba takhle bokem a tu síťovinu z boku, tak na to krásně dovnitř vidíte a je to vlastně stejný jako terárium. A teďko začali dělat nový, já jsem si ho objednal, ale ještě nepřišlo. A prodávají takovýhle síťovaný terária. Je to vlastně celý kolem dokola ze sítě a v tom je takhle otvor, který odendáte a vidíte, takhle v tom můžete chovat motýly, strašilky, pakobylky. U nás se to začalo prodávat, viděl jsem to ve dvou firmách, ale stojí to kolem 14-15 stovek, což mi přijde strašně předražený. A nebo prodávají síťová terária, že to je takovýhle terárium, ale ze sítě. A to už stojí přes 2000, má ho třeba MOL.cz. Ale to si myslím, že úplně neskutečně předražený. Když si vezmete takovýhle terárium, který má 40x40x60 cm, to znamená, že je už jako dostatečně velký pro i velký strašilky, tak na Wishi nebo na AliExpressu vás vyjde na 300 nebo maximálně 400 korun. Tak se to vyplatí víc a na Wishi se dá platit normálně českýma penězma, českou kreditkou, takže jsem si, ono i na Ali, jo, ale já neumím cize, což je u mě problém docela, tak si objednávám z Wishi. Tak teď jsem si to objednal, mělo by to do měsíce přijít, jsem na to zvědavej, protože budu mít velký strašilky. Chtěl bych vyšší terárko, no ale tady to taky nemám už kam postavit, když to vidíte, jenom tohle, to je můj stůl, jo, no podívejte se, takhle nadspanej, už to sem ani já nevejdu, tady mám takhle prostě místečko, jenom malinký, tak ho chci dát na zem a uvidím, jak to síťový bude vypadat. Takže to jsou tři základní terária, akvária. Pokud máte malinký odchovy, že se vám koupíte si vajíčka, třeba to začínáte odchovávat, tak vám stačí i takovýhle přenosky, nebo takový kulatej od krmení třeba pro morčata, jsou takový kulatý kbelíky průhledný, ty vám stačí taky. Ale upozorňuju, že tyhle ty sítě, ty vám nezabrání tomu, aby ta strašilka utekla. Takže na všechno musíte buď dát nejlépe záclonu, anebo když to máte malinký jenom na odchovnu, tak aspoň takovouhle gázu. Vidíte, je to průhledný, děrkatý, ale neutečou vám. Tady z toho úplně bez problémů narozená strašilka tím proleze a maže po bytě, kam jí napadne. Máme to po straně. To samé já mám na inkubaci vajíček. Vidíte, já takhle inkubuju vajíčka a taky, kdyby se náhodou malá vylíhla, aby mi neutekla, tak tam mám takhle síťovinu. Já tady vám ukážu taky takhle. Takhle vlastně to mám udělaný. Protože jinak oni okamžitě zdrhnou. Oni, jak jsou malinký, tak jsou placatý. To znamená, že i když ta je úzoučká ta škvíra, tak oni jim stejně prolezou. Ale tak. A když už jsme v tom, mám ještě čas, tak já vám povím, jak nejjednodušejc zařídit terárium. Můžete ho mít zařízený krásně. Můžete mít dole lignocel, můžete mít dole kokosovou drť. Můžete si tam dát kameny, můžete tam si dát dřevo, všechno. Ale, já jsem to schválně nechal, abyste to viděli. Tohle to je odpad za, dneska je, neděle, pondělí, od středy, čtvrtek, pátek, sobota, za 4 dny oni nadělají takovýhle bordel. To znamená, za prvý, ten lignocel byste museli každý týden čistit. A za druhý, ono to začne okamžitě plesnivět, jo. To se vůbec nevyplatí. Vám to ukážu. Pojď, mudlo, pojď se ukázat. Tři takovýhle lupenitky prostě udělají takovýhle chlívek. Tudíž jsem dekorace, já když jsem se s tím začínal, tak jsem jim tam dal ten lignocel, dal jsem tam kamínky, dal jsem tam takhle umělou kytku a všechno. Jenomže během měsíce jsem zjistil, že se to vůbec nedá čistit, jo. Je to sice dekorativní, krásný, ale tohle jsou jenom, dá se říct, továrny na hovínka. To prostě kadí, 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 sežere, vykadí a ty hovínka začnou okamžitě v tom lignocelu plesnivět.
Oni jsou sice takový tvrdý, tuhý. Klidně vám ukážu hovínko, tohle se neštítím zas tak. Víte, to je hovínko. Ono je suchý, tvrdý, ale když ho vlastně máte namočený v tom lignocelu, ono navlhne, tak chytí okamžitě plíseň a splesniví to. Takže za chvíli tam máte celou plíseň na dně. A to se pak může stát, že vám začnou plesnivět i strašilky. Můžou vám od listu chytit plíseň, vlastně to je jako takový, jak na chlebu, ta plíseň hlavičková. Tak vám můžou, hop, to. Dáme to pryč. A i vám ukážu ještě, jak se mi narodili. A tam někdo něco bouchá. Někde něco bouchá v baráku někdo. Hele, pojď seš mudlo ukázat. Hele, tady máte v prvním svleku strašilku australskou. Počkejte, jestli vám to takhle ukáže. Co se tam za bordel? Někde něco bouchají na chodbě? Nebo máma tam něco bouchá? Mama si dělá oběd, je, budeme něco papat. Budeme něco papat a si dělá oběd. No, tak čekejte, rovnou vám řeknu ten základ čištění. Pojď sem, zalez, šup, chyt se. Tak. Dobrý je, kupte si knížku. Jmenuje se Strašilky. Docela dobrá, hele. Je nová. Nejsou tam moc velký blbosti. A máte tam o každý strašilce, lupenitce a pakobilce. Prostě její život, co dělá, jak se snáší, nesnáší a takový. Ale teď k tomu čištění. Já jsem prostě vyřešil to takhle. Je to úplně primitivně základní, ale pro ně to úplně stačí a vyhovuje jim to. Hop. Vyndám. Tohle takhle zbalím. Samozřejmě teď to dělám v rychlosti, pak to můžu dělat, to dělám pořádnějiš, ale vezmete normálně kuchyňskou roli. Kuchyňskou roli takhle přendáte. Samozřejmě tohle vyčistíte, jo? To já teď vám ukazuju jenom tak. Dáte na dno ubrousek. Ostružení, nebo co zrovna žerou, dáte do vázičky. Pokud to tam vložíte jen tak, tak vám to za dva dny uschne, schnije. Prostě teda jako nevyschne a oni to žrát nebudou. A vázičku položíte. Dobrý je, aby se vám nějaká z těchto větviček dotýkala zdi, protože když strašilka nebo pakobylka spadne na zem, tak maže a vyleze po skle. A teď běhá kolem dokola a nemůže se vlastně na to dostat, protože přes tu vázičku oni moc nelezou. Takže je dobrý, aby se to někde dotýkalo takhle zdi. A oni potom nalezou a to. No a vlastně to je celý. To je komplet hotový. Na to dáte strašilky, a jednou za dva dny takhle uděláte tak, tak, tak a je to. Takhle se vám po chvilce, když to takhle odsakujete, tak se vám to sklo udělá takovej ten povlak. Takový ten kámen jako vodní na skle. Ale to se dá úplně jednoduše vyčistit octovou vodou. Vyndáte strašilky, vyndáte všechno. Octovou vodou, houbičkou to umejete. Pak to umejete čistou, utřete to ubrouskem a zas máte krásný, průhledný, čistý sklo. No a vlastně tohle to vyhodíte. Teď když se podíváte, máme v tom vajíčka. Snášejí nám vajíčka. Tak hele, tohle je vajíčko. To si dáte inkubovat do skleničky. A to je vlastně, inkubace se provádí podobně. Když to dáte do lignocelu nebo do nějaký hlíny, tak se mi stalo, že ty vajíčka plesnivěly. Prostě byly fuj, fuj, bé. Za chvíli to chytilo plíseň. Pak se to dá teda omejvat hypermangánu a takový, ale je to prostě blbost, podle mě je to blbost. Úplně nejjednodušší je vzít gázu, dát ji takhle na dno, nebo houbičku, dá takhle na dno. A nebo pokud máte čistý říční písek, tak dát prostě třeba sem písek. Teď do toho písku nalejete takhle o centimetr míň vody, aby vlastně se tam stále udržovala vlhkost. A nebo tam dáte houbičku, která dokáže taky udržovat vlastně vlhkost. A nebo gázu, která saje vlhkost. Nesmí to být v mokru, ale nesmí vám to ani vyschnout. No a jednou, dá se říct tohle později, jednou za 4, 5, 6 dní dle potřeby, tam takhle stříknu vodu. Takhle, takhle stříknu vodu. Ono co bude vlhký, ale ne moc.
a vajíčka budu inkubovat. Oplodněná vajíčka se inkubujou poloviční dobu, ale to musíte mít kluka. A dá se říct, že v 90% strašilek, pakobylek, prostě kluci u nás nejsou a jsou všechny vajíčka jako samičky. Oni snášejí oplodněná vajíčka, i když nemají kluka. Ale inkubace trvá dlouho, jednou tak déle. A inkubace, to si musíte podle konkrétního druhu, co máte. Třeba takovýhle pakobylky, ty strašilky australský, mají 9 měsíců inkubaci. To znamená, že si na to napíšete, já nevím, 5. května jste je pozbírali, tak si na ní napíšete květen a 9 měsíců se o ně takhle staráte. A když se o ně staráte dobře, tak se vám za 9 měsíců vylíhnou takovýhle smradíci malý. Tohle to jsou vlastně letní mimina. Co se v létě snášely vajíčka, tak teď se z toho vylíhly takovýhle špumprdlíčci. Počkejte, ukážu vám špumprdlíčky. No a lupenitky, ty snášejí od podzimu, asi od října, a tam zatím inkubuju. Tam prostě mimina ještě nemám. A to je to samý. Vemete, takhle vyzbíráte vajíčka. To je vajíčko. Strčíte ho do takového inkubátoru, napíšete si, že jsou třeba lednoví, no, a čekáte, a čekáte, a čekáte. A když už vás to přestane bavit, tak se začnou konečně líhnout. Tak jsem vám jenom dneska chtěl ukázat, jak se jednoduše dá zařídit terárium, aniž byste, ale zase tak strašně to nevypadá, jo, zase když to takhle vezmete, tak tohle, když je to průhledný, čistý, tak ten ubrousek a ta vázička, tam můžete mít hezčí vázičku. U mrňousů vemte vázičku, která má úzký hrdlo, nebo tu vázičku, když bude mít široký hrdlo, tak tím, čím je krmíte, tu větvičku, obalte gázou nebo ji obalte vatou. Protože nejvíc baví malý strašilky a lupenitky se utopit ve váze. Jo? Oni prostě tam spadnou a utopějí se. Což je uchvatný, když se vám po roce vylíhnou konečně 3 miminka, tak se vám šup, přes noc se vám 2 utopějí ve váze s vodou. To je jako úplně uchvatný. To se mi stalo u těchhle z těch lupenitek. Malinký, já jsem čekal půl roku, koupil jsem vajíčka, půl roku jsem čekal na malinký, než se vylíhnou. Vylíhly se mi 3 a 2 se mi přes noc utopily v lahvičce. A to jsem opravdu měl úzký hrdlo, jo. Ale oni jsou prostě takový pitomci, že se mi utopily. Takže pojď sem chyt se. Šup. Ťap, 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 ťap. Bum. Tětíku. Tohle to je Philium elegans nanga nanga. Ty jsou po oranžových rodičích, ale nevím, jak se jako docílí ty oranžové barvy. Když byly malinký, tak jsem se pokusil tohleto terárium zakrýt oranžovým papírem kolem dokola, že by se barvily dle vlivu prostředí. Ale evidentně to nefungovalo, protože všichni 4, co se vylíhli, byli jeden kluk a 3 holky, tak jsou celý zelený. Takže nevím, leda, kdyby jsem je na oranžových listech, a to teda nevím, jak by oranžových listy jsem scháněl. No, tak jo. Takže takhle máte základní bydlení pro strašilky. Vidíte, že je to hygieničtější, líp se to čistí, než kdybyste teďko museli vyndavat ten lignocel, luxovat to, čistit to. To jako je opravdu strašná práce s tím. A ani to není hezký, hele, ono to opravdu, když to postříkáte a tohle, tak mu to začne plesnivět. A hned se chytí na plísně ty kameny a musíte to všechno drbat a čistit a to je opravdu fuj tajblo. Tak jo, tak dneska je to všechno. Dneska jsem vám chtěl ukázat, jak si zařídit akvárium, terárium nebo síťové terárium pro strašilky. A já jdu kydat. Já to jdu dočistit, jdu to utřít, jdu z toho vybrat vajíčka, jdu je inkubovat. A jo, vidíte, a ještě možná někomu vajíčka nabídnu, mám jich strašně moc. Takže ty Philium elegansky vajíčka někomu nabídneme. Nevím, jestli to mám dát do inzerce, mě se to zase nechce moc posílat. Ale zkusíme. No a to je dneska všecko. Tak. Ještě vám tady ukážu koho kostlivce. Ne, ne, ne. Jo, hele, jak jsem kostlivce, bejte se, praskla mu ručička a sype se z něj písek. Vidíte?
No, to taky kvalitní hračka pro malé děti. No, to stojí 2 kila a hned se to rozbije. No. No. Takže už to moc není flexi monstrum, ale drobící monstrum. Sedni si zpátky do skleničky, flexíku a já jdu. Čus bus.